Malý Matýsek neměl jednoduchý start do svého života. K jeho prvnímu nádechu a vědomému pohledu na svět došlo až se zpožděním a lékařskou pomocí. Následné vyšetření na neurologii naznačilo riziko rozvoje dětské mozkové obrny. I přes komplikace a trnité první krůčky na tomto světě bylo jeho milujícím rodičům jasné, že v něm dřímá kus velkého bojovníka, který je pro ně každým dnem velkou inspirací. Díky individuální terapeutické péči dělá Matýsek neuvěřitelné pokroky. Správný směr léčby a viditelné posuny k lepšímu dodávají jemu i jeho rodičům sílu a úsměv na rtech. Rozzářit jeho tvář můžete i vy, a to díky projektu Evropa 2 srdcem. Přispějte na transparentní účet a podpořte ho v jeho léčbě. Pomůžete tím i šířit následnou osvětu pro podobné případy.